my vymyslíme lecos. Tak já to vymyslím. Do příštího roku to vymyslím. Do příštího roku to vymyslíš. My jsme měli vystupovat. Shake, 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 shake
Cítím se, jako by mě přijel vlak. Je mi tak zle, když nemám tebe, jsem vážný jako ubožák. Budeme ještě tancovat?
už netancujete, tak počkejte, já vás nenechám vůbec utéct. Tak jsme se tak nějak hezky, veselé dostali do těch 70. let. Vzpomněli jsme si na 70. léta a já se prostě musím zeptat Johna. Johne, ty máš vlasy, bereš mi ideály. Ne, John, ale Denny. Denny Zuko. No tak John, bravo, jsi zjištěný. Ale to je moc testosteronu, proto to padá. Proto padá. Takže John, nula testosteronu. Přesně. Tak nemusíme být zklamaný. Rozhodně ne. A tak se tě zeptám, Michale, jak jsi se dostal k zumbě? To je tato slečna, Krista. Láska? To je jenom chvíle napětí, jako.